It's all about humanity. About humanity. Pěkně se zmatlal, ty vole. Jen co je pravda.
neznamená, že má kde bydlet nějak, tak jako tady neběž kundoviny a porušit. Přesně, akorát zase bude brečet. Já nemám kde bydlet, kdo si mě vezme k sobě. Všechny pravidla, které jí dají, no, Idioti, takže ty vole, gratuluju, fakt. posíláme. A jak je to kurvená. Idiot, vole. Hej, kokot, vole. To je... Tomu se říká fakt demence, vole.